Kosticích již druhým rokem budují tradici plesu sportovců. Ani sněhová vánice nezabránila hostům, aby se v sobotní večer sešli v místní sokolovně a setkali se tak jinde než na sportovním hřišti. Sportovní dresy vyměnili za společenské šaty a za hudebního doprovodu se zde bavili dlouho do noci. K tanci a poslechu nejen kostickým sportovcům zahrála slovenská skupina Typ. Ta se na hudební scéně pohybuje již od roku 1989 a její repertoár se zaměřuje na slovenské a české lidové písně a také na populární slovenské a zahraniční hity. Ples byl zahájen v 9 hodin originálním předtančením. Pořadatelem plesu je TJ Sokol Kostice. Letos jsme zařadili na druhý ročník předtančení krásně. Myslím, že se to setkalo s velkým úspěchem. To je místní skupina žen, trénují tady na Sokolovně jednou týdne, vede je Věra Krásná. Od toho se vlastně odvíjí název Krásněny. Věra Krásná je známá především tím, že působí již 30 let v oddíle judo Kostice a 4 roky vede již zmíněné kondiční cvičení pro ženy s názvem Krásněny, se kterými nacvičila country předtančení. S touhle skupinou Krásněny jsme nacvičovali vlastně tady tu ukázku country tanců a našeho kondičního cvičení, což byla ta závěrečná skladba jménem Včelka Mája. Tuhle skladbu jsme nacvičovali asi zhruba 3 měsíce a choreografii k nám k tomu se stavila jedna naše cvičenka, jmenuje se Milena Hrabějová. Letošní ročník se pyšnil vysokou účastí, což potěšilo pořadatele, kteří na přípravách plesu pracovali 3 předchozí měsíce. Zorganizovali kulturní program a sehnali sponzory, kteří věnovali rozmanité ceny do tomboly. Zakoupením lístku do tomboly hosté přispěli na údržbu a provoz zdejší sokolovny. Kostice jsou sportovním fanouškům známé především díky svým úspěchům v judu a v páce. Nejúspěšnější oddíl je určitě oddíl juda a oddíl artsportu neboli páky. To jsou nejúspěšnější oddíly. Co se týče oddílu judo, tady došlo k výraznému rozvoji hlavně mládeže, malinkých dětí, co se týče i školčátek a vlastně těch první, druhá třída máme nárůst téměř o 20 dětí. Arm wrestling je přetláčení rukou páka. Oddíl funguje od roku 2000, takže 16 let. Založilo ho Věra Krásná, co tady vedla dřív judo. A teď jsme to převzali, my fungujeme jakože trenéři minimálně 4 roky. Nám sezóna ještě neskončila a letošní sezóna je velice krásná, máme 8 mistrů republiky. Takže my jsme chtěli do budoucnosti nějaký mistrů Evropy, nějaký mistrů světa. Tak jak my jsme tak fungovali, já jsem mistryně světa, tak aby to fungovalo i v té mládeži. Jaké sportovní utkání vás ještě čekají? No, v roce 2017 nás čeká mistrovství Evropy tady na Slovensku a 2018 opět na Slovensku mistrovství světa. Chtěli bychom se účastnit obou dvou. V Kosticích se však daří i dalším sportovním odvětvím. Nárůst sportovkyň zaznamenalo kondiční cvičení žen a zájem je i o rozvoj fotbalové soutěže. Chtěli bychom určitě s kostickým fotbalem postoupit výše. To 100%, protože kostický fotbal určitě patří výše, co víme, a okresní přebor pro mě i pro kluky určitě je málo. Kostice je fotbalová vesnice a chci dostat zpátky tam, kam má. Je to fotbalový klub mládeže Poruží, který jsme založili loňský rok po dřívější spolupráci s jedinama Týnec, Kostice, Tvrdonice. V této době máme prostě veškeré děti až do dorostu pod naším vlastně vedením. Hlavně chceme tady vychovat na tom Poruží dobré fotbalisty a zároveň prostě ty kluky i holky, teda vlastně, máme i fotbalovou školičku, takže i holky chceme vést nějakým sportům. A co mě těší nejvíc, tak když se dívám, tak je,
i nárůst tady příznivců tohoto plesu. Takže to mě těší nejvíc, protože jsme usilovali vlastně tím ročním, prvním ročníkem o to, aby se ti sportovci, nebo aby jsme se my sportovci všichni tady z Kostic združili a dokázali pobavit. Vždycky mezi těma sportovníma odvětvíma je nějaká rivalita trošku, že o fotbal, judo, kdo má větší úspěchy, ale tady ta rivalita pomine a prostě dokážeme se pobavit a zase si předáme různé zkušenosti o tom, kdy vlastně přes ten rok nemáme na to druhé odvětví čas. A jaké máte sportovní plány do budoucna? Tak v kondičním cvičení žen určitě zase trošku pozvednou ty ženy, to znamená v té fyzické kondici, trošku jim dát ještě více zabrat, určitě nabídnout větší veřejnosti a samozřejmě ještě ty děti. Ale největším plánem je výchova trenérů. Ať už se jedná o judo, anebo potom lektorů mladších nebo lektorek, ať už se jedná o kondiční cvičení, protože to bývá největší problém, tak snad se to v letošním roce podaří.